Já jsem Xero a vítám vás u dalšího videa. Toto je úplně nový formát videí, nebo úplně nová série videí a podle mě je dost originální, bo takhle nenašel jsem nikde na YouTube, co se týče Blitzu, nic podobného. V této sérii vám vlastně budu recenzovat balíčky, které přijdou do prémiového obchodu. Protože někdy jsou ty balíčky výhodný, někdy nevýhodný a lidi je kupují, i když jsou třeba hrozně nevýhodný nebo naopak je nekoupí, jsou výhodný jak prase. Každopádně dneska je 9. února 2018 a v obchodě se objevily 4 nové balíčky. Je to vlastně balíček nebo to kolekce tanků Warhammer 40 000 a nabídl nám 4 balíčky. Jeden balíček za $60, což bych teoreticky mohl ještě převést na koruny, s tím, že dolar je aktuálně 20 korun, nebo 20,6 konkrétně, tak je to 1236 korun. Potom další balíček, který je za $33, což je nějakých necelých 700 korun. A tyhle ty balíčky tam jsou dva a následně jeden balíček za $22, což je nějakých 440 korun. Smyslem této série videí je vám pomocí mých výpočtů takhle. Vždycky v tom balíčku něco dostanete a já se vždycky pokusím to, co v tom balíčku dostanete, převést na goldy a zdali je výhodnější koupit ten balíček, co se který má nějakou hodnotu goldu, než koupit goldy jako takový. Tady z goldu. Tak. Jinak, ti, co to neví, já ty tanky mám, nekupoval jsem je, ty tanky se daly vyjezdit asi půl roku zpátky, nebo ani ne. Byl na ně event klasicky, dali se vyjezdit a dali se vyjezdit pouze oba dva. Takže ten, kdo je má mít, nebo musí mít oba dva. Nejde mít jenom jeden, pokud samozřejmě jeden z nich neprodal, to je jasný. Takže to budu brát tak, jako bych já ty stroje měl a kdybych si koupil ten balíček a dostal bych za ně nějakou kompenzaci, zdali by se mi to vyplatilo. Takže plácnu, koupil bych si tenhle balíček, dostal bych za něj 30 000 goldů za $60. A tady stojí 34 000 goldů $95, tak zdali by se mi to vyplatilo. Samozřejmě vyplatilo, protože by to bylo o třetinu levnější. Ale to je pouze... dá se říct, příklad, jo? Tak, pustíme se do toho. První nejdražší balíček se jmenuje Warhammer 400,000. Ne 400, ježišmarja, prostě 40 000 complete pack. Já a moje angličtina, to je vážně cancer, nic jsem neřekl. vlastně balíček obsahuje jak Predátora, tak Vindikátora, to jsou dva tanky. Jedna je Hevina, na kterou už mám recenzi na mém kanále, na konci videa na ní bude odkaz, na Vindikátora recenzi udělám, když je teďka v obchodě, abyste věděli, jestli se ten tank vyplatí nebo ne. K každému tomu tanku dvě kamufláže, jsou to vlastně legendárky, jedna se jmenuje Imperiální pěsti a druhá Temní andělé. Takže ke každému tanku dvě kamufláže, takže celkem 4 kamufláže, 3000 goldů a dvě garážové místa na oba tanky. Přepočtu to teda vyjde na 1236 korun. Tak, pojďme si to tady přečíst, tady jsou k tomu nějaký řeči. Tady píšou, že za každý z těch strojů se dostane 7500 goldů, jestli to máte. Jestli máte ty stroje v garáži. Takže za dva tanky máme 15 000 goldů v přepočtu. 4 kamufláže, to tady píšou, you will get 4280 goldů. Takže to máme dalších 4300 goldů necelých. Dvě garážové místa stojí 500 goldů, protože jedno místo stojí 250. A to je, myslím, všechno. Není v tom nic dalšího. Když sečteme cenu za oba tanky, pokud to máte v garáži, za oba tanky, za ty kamufláže a za ty garážové místa, tak se dostaneme na hodnotu, pokud jsem si to vypočítal dobře,
23 280 goldů. Takže tento balíček má hodnotu 23 280 goldů. A stojí teda 60 dolarů. Když se podíváme tady na zlaťáky, tak abych dal dohromady vlastně zhruba těch nějakých 23 tisíc goldů, tak bych musel koupit balíček, kde je tady 17 600 goldů a 6 700 goldů. Je to přibližně, jo, je to tak jako plus minus. Takže tady bychom, já si můžu si to spočítat úplně přesně, 17 600 plus 6700 se rovná 2400 goldů. Jo, tak tam máme tam rozdíl 920 goldů. Tu hodnotu těch goldů toho balíčku, kdybyste to kupoval čistě v goldech, tak je to 50 plus 20 dolarů. Takže jsme na nějakých 70 dolarech. A tento balíček, tenhle ten, stojí pouze 60 dolarů. Takže tady narážím tady na ty slevy, nebo tady jakože ušetříte 19%. Někdy to tam je klamný. Tady v tomhle případě bych tomu i věřil, protože vlastně dostanu věci v hodnotě o 920 goldů míň než o 10 dolarů dražší nákup goldů. Jestli mi rozumíte, doufám, že mi rozumíte. Takže tak mi napište do komentářů, jak bych to měl dělat jinak, abyste tomu rozuměli, pokud tomu nerozumíte. Pak tady máme další dva balíčky, kde se dá koupit jak Predator nebo Vindikátor za 33 dolarů, což je v přepočtu nějakých 680 korun. A tento balíček teda obsahuje jeden tank, dvě kamufláže, 7 dní prémka a garážový stání. To znamená věci v hodnotě 11 140 goldů. Zase za předpokladu, že tank je za 7,5, kamufláže za 2140, 7 dní prémka stojí 1250 a jedna garáž stojí 250. V součtu to je 11 140 goldů. Kdybychom chtěli naschromáždit 11 140 goldů ve zlaťácích, tak si musíme koupit tento balíček, kde je 6700 goldů, balíček, kde je 3200 goldů a balíček, kde je 1400 goldů. Když si to úplně přesně spočítáme, tak dostaneme, že vlastně, kdybychom si koupili tyhle ty tři, tak dostaneme 11300 goldů, když si koupíme tenhle ten balíček, nebo tenhle ten, oni jsou stejný, dostaneme 11140 goldů. Tady stojí, jakoby těch 11140 goldů, tady stojí 33 dolarů, kdybychom si chtěli koupit kolik to je? O 160 goldů v podstatě víc, musíme na to dát další 2 dolary, což už je nevýhodný. Takže opět tady je výhodnější koupit jeden z těch dvou balíčků. Nicméně tady už není ta sleva, protože 160 goldů prostě není 11%. To se na mě VGčko nezlobte, ale prostě tak není. Pokud se pletu, opravte mě v komentáři, budu za to rád, aspoň nebudu plácat blbosti v dalších videích. A pak tady je poslední balíček, Vindikátor, který je úplně nejlevnější, je za 7, která není moc dobrá, chtějí 440 korun, což jako není tak strašně jako špatná cena, jo? Ale třeba tady vidíte, že samotný Predator se v úzovkách za levno nedá koupit vůbec, protože je tak 1000x lepší než ten Vindikátor. A Vindikátor, ten samotný balíček, kde dostaneme teda čistě pouze tank a garážový stání, tak nás stojí 22 dolarů, což je 440 korun, tank je za 7500 goldů, garážový stání je za 7750 a dohromady nám to dá teda 7750 goldů. Kdybychom se chtěli k této částce přiblížit, tak bychom si museli koupit tento balíček v goldech, kde je 6700 goldů za 20 dolarů a 1400 goldů za 5 dolarů. Dostali bychom se na 8100 goldů, což je o
350 goldů víc a zaplatili bychom dohromady $30. Takže bychom vlastně za 350 goldů navíc dali o $8 víc. Takže i tento balíček je výhodný. Co se týče toho, co dostanete v nominální hodnotě goldů v porovnání s tou totožnou hodnotou goldů přes nákup čistě v goldech. Ale opět, tohleto by teoreticky mohlo být těch 15%. Tomuhle bych i věřil. Tenhle ten balíček je s tím první. Tyhle ty dva jsou nejvýhodnější. Tyhle ty dva jsou takový, že na nich vyděláte na nich jakoby $2 v přepočtu. Plus minus, je to fakt plus minus. Ale pak se samozřejmě musíte položit otázku, zdali stroje máte. Zdali pro vás není nějakým způsobem, jestli třeba nechcete kupovat ty tanky, ale pokud ty stroje máte a chcete si zrovna kupovat goldy, je výhodnější koupit balíček s těma tankama než goldy jako takový, protože to vyjde v případě toho prvního balíčku o $10 míň, v tom případě druhého balíčku o $8 míň. Takže pokud chcete fakt jenom goldy, kupte to, protože se to vyplatí. Pak si samozřejmě musíte položit otázku, zdali ty tanky vůbec chcete. Můžu vám za sebe říct, že ten Predator je hodně dobrý tank, obzvláště na topu proti šestkám, protože má naprosto rozbitý zásobníkový dělo. Ten Vindikátor je takový přerostlý derpový SUčko s tím, že tahle celá radlice je přestavný pancíř, že to skoro nejde probít. Jediné místo, kde to jde probít, tak je kopulka, protože tady ta díra v té radlici prostě má hitbox, tady vám to neprojde, protože prostě tady je jakoby pancíř, který má nula, ale prostě tam není hitbox. Je pomalej, má 3 stupně deprese, takže ti, co hráli třeba VZ 120, tak ví, o čem mluvím. A je teda čistě na vás, zdali si tyto tanky koupíte. Já osobně bych si je nekupoval, kdybych je neměl, protože bych dostal v podstatě jenom jeden dobrý tank. A což za $60, což je 1200 korun, dostat dva tanky a 3000 goldů je prostě nevýhodný. Takže já bych si to nekoupil, je to čistě na vás. To, jak jsou ty balíčky výhodný nebo nevýhodný, je taky na vás, takže směle do toho nebo směle od toho. Já doufám, že se vám toto video líbilo a že vám nějakým způsobem pomohlo nebo pomohlo se rozhodnout, zdali koupíte nebo nekoupíte. Při tím videu bychom se asi, máme ještě týden se podívat na balíčky s tipama, tak se podíváme na balíček s tipama, zdali je ten balíček výhodný nebo nikoliv. Já jsem Xero, děkuju moc za sledování a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.